Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Policie na základě odborných posudků minulý týden odmítla jako neoprávněná všechna trestní oznámení, která na mě podali různí romští aktivisté, neziskové organizace a konkurenční politici za moje vyjádření ohledně tábora v Letech. Tuto lživou kampaň proti mně a SPD podporovala celé letošní jaro média v celé s Českou televizí a Českým rozhlasem. Policie svým verdiktem jasně řekla, že jsem neřekl nic špatného a ani jsem nespochybňoval holokaust, ani utrpení lidí v době nacistické okupace a rasové perzekuce. Stejně tak byly v této souvislosti lživých obvinění zbaveni kolegové poslanci Míla Rozner a Radek Rozvoral z SPD. Vzpomeňte, jak mne kvůli těmto vylhaným nařčením chtěli odvolat z pozice místopředsedy sněmovny. A celou kauzu rozmíchával především poslanec Bartošek z KDU-ČSL. Pro moje odvolání však tehdy v této souvislosti hlasoval i například poslanec Václav Klaus mladší. Jediní, kteří se za mě postavili, byli poslanci Hnutí ANO a KSČM. Poslanci všech ostatních stran se přidali na stranu křivého obvinění a hlasovali pro moje potrestání za něco, co jsem nikdy neudělal. Omluví se veřejně tito novináři, politici a různí aktivisti za to, že lhali a snažili se neprávem zlikvidovat nevinného člověka? Vím, že to je fikce. Nenadarmo říká veřejnost novinářům, že to jsou prestituti. Samozřejmě jsou mezi nimi i slušní lidé, ale výjimka jen potvrzuje pravidlo. Verdikt policie, že jsem výroky o táboře v Letech nespáchal trestný čin, jen potvrzuje, že naše hnutí je terčem nenávistné kampaně s cílem udělat z vlastenectví nacistický a fašistický program. Naše hnutí nespochybňuje ani utrpení lidí v tomto táboře. Spochybňujeme ale oprávněnost obrovské investice do tohoto místa, která je svým rozsahem nepřiměřená a netransparentní. Mnoho míst, kde trpěli lidé za nacistické okupace anebo padli v boji s německými nacisty, by zasloužilo pozornost a péči. Nedostává se jí a jejich oběti se nepřipomínají. Stejně tak se ptám, omluví se konečně média a aktivisté z neziskovek naší poslankyni Tereze Hyťhové za křivé nařčení, že se prý rasisticky vyjadřovala kvůli školním dětem v Teplicku, na Teplicku? Tuto kauzu lživě rozmíchala novinářka Šárka Kabátová z Lidových novin. Na základě trestních oznámení podaných na naší poslankyni policie celou věc podrobně prošetřila a všechna trestní oznámení odmítla, protože Tereza Hyťhová se ničeho nezákonného nedopustila. Pověst SPD je však poškozena a to bylo cílem médií. A můžu pokračovat mnoha dalšími případy. Omluví se nám takzvaní v úzovkách demokratičtí politici a média například za jinou obrovskou lživou kampaň proti SPD, kterou udělali v loni na podzim v souvislosti se zvolením našeho poslance Radka Kotena do čela sněmovního bezpečnostního výboru? Radek totiž dostal tento měsíc bezpečnostní prověrku na stupeň tajné, takže má černé na bílém, že není pro stát bezpečnostním rizikem. Splnil tak svůj slib, že si o prověrku zažádá, když byl loni v listopadu do čela výboru zvolen. V plné nahotě se tak znovu ukázaly lži a pomluvy poslanců ČSSD, KDU-ČSL, STAN, Pirátů a TOP 09 a s nimi spojených médií v čele s Českou televizí a Českým rozhlasem, kteří dělali lživou kampaň, že je prý kandidát SPD pro Českou republiku bezpečnostním rizikem. Opak je pravdou. A Radek Koten je dokonce jediný ze všech dosavadních předsedů bezpečnostního výboru za celou dobu poslanecké sněmovny, který má od Národního bezpečnostního úřadu NBÚ prověrku na stupeň tajné. Všichni ostatní dosavadní předsedové výboru za jiné strany neměli prověrku žádnou. Zákony totiž po poslancích přímo nevyžaduje. Přesto dělali ostatní strany a zprofanovaní novináři kampaň proti SPD. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, dílejte, aby se lidé dozvěděli informace, které nezaznívají v českých prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.